Strana 64, cvičení 3, přečteme si zadání. Podle údajů z diagramu vypočítejte požadované údaje. Takže tady vidím diagram, no, ale není vůbec podeps, popsaný. Tady je jenom sloupce A, B, C, D. No, uvidíme, co s tím máme dělat. Úloha A, jestliže sloupec A představuje hodnotu 210 kg, pak ostatní sloupce představují tyto hodnoty. Sloupec A, tenhle, představuje hodnotu, tak semhle to je 210 kg. Mhm. No a tyhle, ty, jak to? Pozor, tohle je třetí dílek, takže tohle

Takže 7 dílků po 70, to by bylo 490, to je sem, a to by bylo dčko. A tady bčko má kolik dílků? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže to by bylo 700. Tak. No. Tak tohle máme A, já zkusím ještě B. Tak jestliže sloupec B představuje hodnotu jednoho kilometru, takže jeden, a tentokrát tady máme kilometry, pak ostatní sloupce představují tyto hodnoty. Ale pozor, tady, tady to byly kilogramy, kilogramy, a tady je kilometr, a tady je metr. Takže pozor, jestli mám mluvit o metru, potom, tak tady to nebude jeden kilometr, ale tisíc, tisíc metrů. Tak a tis metry, metry, metry. Takže tohle, to jsem předtím napočítal, že sloupec B má 10 dílků. Ještě jedno, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže jeden dílek bude 10 krát méně, tak to je 100, 100 metrů a to je C. Tohle to jsou tři dílky, takže to bude 300, Ačko, a D to bylo sedm dílků, že jo? Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Jo, takže sedmset. To bylo tohle sedmset. Tady jsem zapomněl nulu. A tady teďka taky. Tak, no. Tak já si myslím, že jsme na dobré stopě. Zkuste si to C sami. Jestliže sloupec D představuje hodnotu 14 hektolitrů, tak já vám trošku pomohu. D, tady to je 14 a jsme v hektolitrech. Jo, takže dopočítejte ty ostatní sloupce. Na chvíli si přerušte video. Tak jak jste to udělali? Podíváme se na řešení. Tak, ano. Tak, tady jsme to máme správně, takže tady jste C, tohle je 14, 7 dílků, děleno 7 rovná se 2, takže tady to je 2. No, tohle to je 10 krát, takže to je 20. No a tohle je 3 krát 2, 6. Tak, velice zajímavá úloha na diagramy. Zkuste něco podobného i vymyslet vy a mezi sebou se vyzkoušet.